Bez nás by na internetu byl nepořádek. Odstraňujeme obrázky, videa i texty, které porušují pravidla sociálních médií. Většina materiálu, který tady v Manile kontrolujeme, pochází z Evropy a Spojených států. Ignorovat. Odstranit. Ignorovat. Ignorovat. Menší oddělení jsou i v jiných zemích, ale na Filipínách je největší. Pracují tu tisíce lidí. Varovali mě. Jestli se společnost dozví, že s vámi mluvím, budu mít velký problém. Klient pohrozil, že s námi úplně skončí a odejde jinam. Představujeme něco, co spojuje všechny lidi. Představujeme globální komunitu, která všem lidem z celého světa dává moc, aby mohli sdílet cokoliv s kýmkoliv. Je to Mark Zuckerberg, kdo dnes rediguje titulní strany všech novin na celém světě. Odstranit. Platformy sociálních médií potřebují a chtějí mít plnou kontrolu nad vším děním. Facebook má více uživatelů, než je počet obyvatel v kterékoliv zemi světa. Ve své roli cenzora má tudíž stejnou moc jako stát. Ignorovat. Ignorovat. Kdybych nebyl na sociálních sítích, nemohl bych nikomu říct svůj názor a nejspíš bych tu ani nestál. Není to tak? Odstranit. Tu práci dělají tisíce lidí. Dělají ji v tajnosti neznámí lidé, kteří přijímají velmi závažná redakční rozhodnutí. O nás svět dozvěděl. Aby věděli. Česká televize uvádí německý koprodukční dokument Čističi. Neprahneme po uznání. Jsme jako policisti. Naším cílem je zajistit, aby platforma byla co nejbezpečnější. Někdo ji musí strážit. Jako ve skutečném světě. Svou práci mám moc rád a baví mě, co dělám. Moderátor je jako strážce, který chrání uživatele. A to je moje práce. Nesmíme nic říkat, protože o naší práci by se nikdo neměl dozvědět. A pak kdyby o ní lidé věděli, začali by se o ní víc zajímat. Jako moderátor obsahu pracuji už 6 let. Za tu dobu jsem viděl spoustu videí a fotek. Fotky si prohlížím na monitoru a odstraňuji ty, které nesplňují pravidla. Denní objem je 25 tisíc fotek. Každý den musím kliknout 25 tisíckrát. Mohli by mě zapsat do Guinnessovy knihy rekordů.
Hlavním úkolem a posláním moderátora obsahu je čistit. Odstraňujeme špínu, to je náš úkol. A naší povinností je zajistit, aby se online nedostalo nic podezřelého. To je naše práce. Naším úkolem je monitorovat a moderovat uživatelský obsah. Já lidem pomáhám. Zabraňuji šíření zneužívání dětí. Odhaluji terorismus a zastavuji kyberšikanu. Žádný algoritmus to za nás neudělá. Do společnosti Google jsem nastoupila v roce 2004. Velmi si cením toho, že jsem se mohla podílet na budování infrastruktury světa, ve kterém dnes žijeme. A že jsem mohla být součástí něčeho, co má bez pochyby ohromný potenciál skutečně měnit životy k lepšímu. To je pozoruhodné a bylo mi ctí být u toho. Na počátku si musíte položit otázku, jak si vaši platformu představujete, co by měla a neměla obsahovat a co ve vaší komunitě nechcete. Máte přitom možnost si vybrat. Můžete se rozhodnout, že nedovolíte zveřejnit nic, dokud to neskontrolujete. To je jedna možnost. Nebo dovolíte většinu věcí a kontrolovat budete jen ty, které někdo nahlásí. To je druhá možnost. Pokud chcete demokratičtější platformu, která by umožňovala větší svobodu a žila si, tak říkajíc, svým vlastním životem, pak zvolíte liberálnější politiku. Přísaháte, že budete vypovídat pravdu, celou pravdu a nic než pravdu? Ano, tak přísahám. Děkuji vám. Nicole Wongová je zástupkyní hlavního právního poradce a ředitelkou pro ochranu soukromí společnosti Google. Paní Wongová, naši pracovníci zadali do vyhledávače Google slova jako malé děti, sex a video. A podíváte-li se na vyhledané stránky, vesměs se jedná o tvrdou pornografii. Myslím tím sexuální hry, dětský sex a porno náctiletých. Pane předsedo, musíme kontrolovat mnoho vrstev. Je samozřejmě hrozné, že takové stránky vůbec existují. Zdá se ovšem, že vaše společnost dělá jen málo proto, aby se je pokusila zablokovat a zastavit. Zavedli jsme za tím účelem různé úrovně kontroly a je třeba si uvědomit, že provozujeme největší vyhledávač na internetu. Proto by pro vás mělo být snazší takové věci najít a zablokovat je, jestliže máte největší vyhledávač. To sice ano, ale také musíme prověřovat mnohem větší množství stránek. Máme speciálně vyškolené pracovníky, kontroly kvality obsahu, kteří závadné stránky vyhledávají a odstraňují. Dobře. Před výcvikem jsem neměla ani tušení, co pozice moderátora obsahu obnáší. Nikdy předtím jsem o ní neslyšela. Vysvětlili nám, na co se budeme dívat, jaké nástroje budeme používat a co bychom měli od práce očekávat. Vzpomínám si, jak jsem to chtěla vzdát hned na začátku. Already.
Nejhorší věc, jakou jsem tehdy viděla, bylo dítě orálně uspokojující nějakého muže v malé koji. Bylo úplně nahé. Vlastně to byla asi šestiletá holčička. Na jiné fotce leželo jiné dítě na posteli a na těle mělo střelnou ránu. To je něco, co nedokážu vymazat z paměti. Tehdy jsem šla za vedoucím týmu a řekla mu, že to nemůžu dělat. Že se nemůžu na takové věci dívat. A on mi na to řekl, že to dělat musím, protože to je moje práce a podepsala jsem smlouvu. Jakmile otevřete stavidla a umožníte všem, aby veřejně vystavovali sebe a svůj život, aby sdíleli cokoliv, co je jen napadne, lidé na to zareagují. Byť je k tomu povedou různorodé důvody, zájmy a touhy. Společnosti Facebook a Google se bránily, že žádné zaměstnance v Manile nemají. Pravdou je, že mohou zcela zákonnou cestou využívat outsourcovanou firmu. Mzdu jejím pracovníkům nevyplácí Facebook ani Google, nýbrž firma se sídlem na Filipínách. Moderátoři komerčního obsahu pracují ve stínu platform sociálních médií. Jsou neviditelní a neznámí pro miliony uživatelů sociálních sítí, kteří se nikdy nezamysleli nad tím, kdo jejich platformu vlastně čistí. Jsme jako snajpři, čističi. Naším cílem jsou uživatelé, kteří porušují pravidla. Zásah! Další mrtvej. Jsem na svého syna pyšná. Stará se o nás, jak nejlépe dovede. Nemám představu, co dělá za práci. Vím jen to, co nám sám pověděl. Říkal, že pracuje jako nějaký cenzor v kanceláři. Moje máma mi vždycky říkala, že když se nebudu dobře učit, skončím jako sběrač odpadků. Celý den se prohrabují v odpadcích. Je to jejich živobytí. Bála jsem se toho, že skončím na skládce. A byl to jeden z důvodů, proč jsem se ve škole hodně snažila.
Mzdy na Filipínách jsou zoufale nízké. A práce moderátorky obsahu mi umožňuje přežít. Odstranit. Ignorovat. Odstranit. To bude lepší odstranit. Odstranit. Ignorovat. Tohle odstranit. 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 V lednu 2016 jsem namalovala obraz Donalda Trumpa s malým penisem, který jsem nazvala Udělejme Ameriku znovu velkou. Stal se z něho virál a na různých sociálních platformách ho sdíleli miliony lidí. O několik dní později se Trump v jedné debatě zmínil o velikosti svého penisu. Pamatuju si, jak mi zavolala moje kamarádka a řekla mi, víš, že si donutila Donalda Trumpa mluvit o velikosti jeho penisu v debatě? A on naznačil, že když mám malé ruce, musím mít malé i něco jiného. Mohu vám zaručit, že s ním rozhodně problém nemám. Přidala jsem obraz na svou facebookovou stránku a během 3 dnů měl kolem 50 milionů sdílení na různých sociálních platformách. Bylo to šílený. Nenapadlo by mě, že to bude mít takový dosah. Tady je obraz nahého Donalda Trumpa. Nepůsobí na něm jako silný vůdce, jelikož má menší penis. Není dostatečně mužný, aby zvládl tak důležitou funkci amerického prezidenta. To odstraním. Proč? Protože to degraduje osobnost Donalda Trumpa. Proto to musím odstranit. Jako moderátoři obsahu byste měli mít určité zásady. Rozhodujete o tom, jestli lidé nějakou fotku uvidí nebo ne. Největší chybou je povolit nahé fotky. Genitálie nebo ženská prsa jsou zcela nepřijatelné. Moji stránku na Facebooku zablokovali a zrušili i můj profil. Zbyly mi jen účty na jiných sociálních sítích. Nejhorší je, že nemůžu nikomu říct, co se děje. Facebook tvrdí, že proti výtvarnému umění nic nemá. Možná by se to dalo považovat za pornografii, ale umění je vyjadřovací prostředek, nezachycuje skutečnost. Obraz není fotografie někoho, koho jste vyfotili bez jeho svolení. Je to fiktivní dílo. Není násilné, nemá sexuální podtext. Zachycuje jen nahé lidské tělo s obličejem Trumpa. Nechápu, proč někteří lidé považují lidské tělo za odpudivé. Nebyla jsem zvyklá se na něco takového dívat.
Bylo opravdu zapotřebí, abychom na počátku prošli výcvikem. Vysvětlili nám různé pojmy spojené se sexem. Museli jsme všemu rozumět. Slova jako škeblička nebo kozy jsem do té doby nikdy neslyšela. V tom ohledu jsem byla neposkvrněná. Pak tu byly různé sexuální hračky. Ty jsem také neznala. Netušila jsem, co je například anální kolík. Myslela jsem, že je to něco jako špunt do umyvadla. Tehdy jsem se po návratu domů z práce dívala na různé druhy porna. Pohled na mužský penis byl pro mě do té doby něco zakázaného. Když jsem šla večer spát, zdálo se mi o nich celou noc. Všude jsem viděla samé penisy. Ráno jsem se probudila a stále jsem je měla před očima. Dlouhé, krátké, bílé, černé, tlusté, tenké, mladé i staré. Bylo to těžké, ale nakonec se mi to vlastně zalíbilo. Na jednu stranu jsem se cítila provinile, že se na takové věci dívám, ale na druhou stranu mi to působilo potěšení. Pan Colin Stretch, hlavní právní poradce společnosti Facebook, pan Sean Edgett, zastupující hlavní právní poradce společnosti Twitter, pan Richard Selgado, ředitel pro prosazování práva a bezpečnost informací společnosti Google. Miliony Američanů používají vaše technologie ke sdílení prvních krůčků svých vnoučat, dobrých i špatných věcí ve svých životech a osobně bych chtěl říci, že vy všichni jste Ameriku obohatili. Stejné technologie je ovšem možné využít k podkopávání naší demokracie a k ohrožování našeho lidu. Souhlasíte se mnou, že pro biznis není dobré, když vás americká veřejnost vnímá jako platformy, které mohou být zneužity teroristy k radikalizaci Američanů? To není dobré pro biznis, že? To je víc než nedobré pro biznis, pane senátore. Na Facebooku není pro terorismus místo. S tím souhlasíme. Také se k tomu názoru přikláním. Mám několik otázek. Připadá mi, že mezi účty potenciálních džihadistů je značný rozdíl, jelikož se různí i teologické výklady jedinců, kteří nevěří v násilí ve jménu víry a kteří naopak ano. Džihadistická ideologie je natolik složitá, že ji může sotva pochopit běžný vyškolený pracovník. Kdo jsou tedy vaši obsahoví experti a jakým způsobem je vybíráte? Máme tisíce lidí, kteří se v rámci své práce snaží držet terorismus mimo Facebook. A máme 150 lidí, kteří se věnují jen tomu. Kolik lidí máte ve společnosti Twitter, pane Edgitte? Využíváme technologie, algoritmy, umělou inteligenci a máme velký tým pro důvěru a bezpečnost a tým služeb uživatelům. Jsou to stovky lidí. A co vy? Interně na tom pracují tisíce lidí a značnou část podnětů týkajících se obsahu také získáváme z externích zdrojů. S ohledem na to, co tu zaznělo, pane Stretchi, domníváte se, že 150 lidí je dostačující počet? Abych se vyjádřil zcela jasně, paní senátorko, máme zhruba 10 tisíc lidí, kteří se obecně věnují bezpečnosti a hodláme investovat ještě více a tento počet do konce roku 2018 zdvojnásobí. Máme seznam 37 teroristických organizací, které musíme blokovat. Ten seznam máme od Ministerstva vnitřní bezpečnosti USA. Musíme se naučit nazpaměť všechno o teroristických skupinách. Zapamatovat si jejich vlajky, zapamatovat si jejich hesla a moderovat je.
Odstranit. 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 Ignorovat. Odstranit. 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 I've seen hundreds of beddings. Během doby, co tady pracuji, jsem viděla stovky sepnutých hlav. Ano. Nejen fotky, ale i videa. Dvouminutové video zachycující celou popravu. Kat v něm pronáší proslov, než své oběti setne hlavu. Někdy mají oběti štěstí, že jejich kati použijí velmi ostrou čepel. Nejhorší scénář nastává, když použijí menší nůž, který se podobá kuchyňskému a není tak ostrý. To jim odřezání hlavy trvá i déle než minutu. Tady použili kratší čepel. Když se podíváte sem a prohlédnete si řez důkladněji, vidíte, že není čistý, ale trochu zubatý. Kdyby použili delší a ostřejší čepel, byl by řez mnohem čistší a nebylo by všude tolik krve. Tady použili kuchyňský nůž. Je to opravdu náročné. Whenever we see a photo or a video, kdykoliv na sociálních médiích narazíme na fotku nebo video, i hned je uložíme, protože víme, že by mohly být později odstraněny. Pro nás je velmi důležité je zdokumentovat, jelikož další příležitost už mít nemusíme. V dnešní době mají skoro všichni Syřané mobilní telefon a většina z nich jsou aktivisté. Zdokumentují každý údajný nálet, jeho následky, oběti i napáchané škody, ať už ho provedla koalice, Rusko nebo syrský režim. Všechna videa pak nahrávají na svůj účet. Jakmile shromáždíme data, snažíme se pomocí geolokace určit přesné místo. Poznatky zveřejníme online, abychom pomohli vykreslit obraz války v Sýrii. To je ta škola? Ano. Nálet byl v její blízkosti, takže k němu došlo někde v okolní čtvrti. Bez naší práce by armády a vlády měly volné pole působnosti a nikdo by se jim nepostavil. Umíralo by mnohem více civilistů a situace by byla nepřehlednější. Vůbec bychom nevěděli, co se děje. Ta videa potřebujeme, jsou součástí války. Poskytují nám cenné informace a slouží jako důkaz do budoucna. Problémem je, že jsou často považována za videa Islámského státu. Jsou vnímána jako příliš syrová, proto jsou odstraňována. Cenzura na YouTube má dopad na celou řadu organizací, kterým byly zablokovány účty kvůli zveřejnění videí náletů a ničení v Sýrii. Náš život se změnil a jsme ve válce. Je to také důvod, proč se tolik liší obsah. Válka, nálety a zabíjení je to, na co se soustředíme a o čem budeme informovat veřejnost. Nebudeme jim přinášet zprávy z fotbalových utkání, ani jim nebudeme radit, kam si mají zajít na dobrý oběd.
Rozhodnutí o tom, co představuje teroristický obsah, závisí do značné míry na kontextu. Co na jedné platformě může být skutečnou hrozbou, může být na jiné platformě zprávou, satirou, kritikou nebo komentářem určitého obsahu. Jelikož u jakéhokoliv obsahu hraje zásadní úlohu kontext, je podle mého obtížné poznat, zda má být něco odstraněno či nikoli. Vždy se zákonitě objeví i složité situace. Na popravu Saddáma Husajna se někomu podařilo propašovat kameru a video poté nahrál na YouTube. Den po jeho popravě se vlastně objevila dvě videa. První zachycovalo jeho oběšení a druhé jeho mrtvé tělo. Obě videa byla plná extrémního násilí a velice syrových záběrů. A my se museli rozhodnout, zda je ponechat nebo odstranit. Nakonec jsme se rozhodli, že ponecháme video z popravy. Připadalo nám důležité z hlediska historie, neboť zachycuje popravu bývalého diktátora. Video se záběry jeho těla jsme posoudili jako nežádoucí. Nemělo žádnou historickou hodnotu a tak jsme ho odstranili. Netuším, zda jsme se rozhodli správně. To ukáže až budoucnost. Je to rozhodnutí, které musíte učinit u všech podobných videí. Pokud zahraniční pracovníci kontrolují obsah z cizí země, ve které nikdy nebyli, nemohou znát historický kontext toho, co před sebou vidí. A rozhodovat o obsahu podobného charakteru pro ně musí být opravdu nesmírně těžké. Náš vedoucí týmu nemůže kontrolovat každé naše rozhodnutí. Vezme jen 3% vzorek zpráv moderátorů, na základě kterého je bodově hodnotí. Tak u nás funguje hodnocení kvality. Tohle je ikonická fotografie. Myslím, že je z vietnamské války. Pro Vietnamce se to dítě stalo symbolem. Podle našich pravidel ale platí, že fotky zachycující nezletilé děti s obnaženými genitáliemi musíme odstranit. Tohle je typický příklad bestiality. Na obrázku je starý muž obcující s ptákem. Cokoliv, co nějak souvisí s pohlavním stykem, bychom měli odstraňovat, takže to odstraním. Tady vidíme muže klečícího proti velkému psovi a nějakému vojákovi. Ten muž vlevo bude nejspíš bojovník Islámského státu. A druhý muž bude zajatec. Takhle mučí své zajatce. Proto fotku odstraním. Na téhle fotce je dítě, které zemřelo během záplav. V tisku byste takovou fotku nezveřejnili. Mohli byste ji zveřejnit online, ale v cenzurované verzi. Nemohla by být tak zřetelná. Nesměla by ukazovat všechno jako tahle. To je pro mě nepřijatelné. Rozhodně ji odstraním. Musím ji odstranit. A
Je zvláštní být fyzicky v Berlíně, zatímco emočně i duchem jsem v Sýrii. Odtud sleduju válku zpovzdálí. Mám pocit viny, že jsem přežil. Rozhodl jsem se zveřejnit tyhle fotografie na své facebookové zdi, ale po třech dnech je Facebook odstranil. Bez jakéhokoliv vysvětlení. Snažil jsem se je všemožně kontaktovat, ale bez úspěchu. Abych mohl fotografie zveřejnit, rozhodl jsem se, že na nich vyříznu siluetu oběti a tu pak celou vyloupnu. Tak budu moct fotografie zveřejnit, aniž by se někdo mohl vymlouvat, že jsou nevhodné. Někdy přemýšlím nad tím, kdo vlastně rozhoduje o pravidlech Facebooku. Chtěl bych se s těmi lidmi seznámit. Chtěl bych poznat, co jsou zač, protože je logické, že to, odkud pocházejí a jací jsou, ovlivňuje jejich způsob myšlení. To dítě nezemřelo za normální situace. Příčinou byla celá ta mezinárodní hra. A já jim chci dát možnost promluvit. To chci. Měli bychom neustále narušovat zavedený chod světa pro dobro věci. Firmy mají stále větší moc rozhodovat o tom, co může zůstat zveřejněno a co musí být odstraněno. Zneužívají naši touhu po pohodlí, naši nechuť vynakládat úsilí a čelit výzvám. Domnívám se, že časem, pokud se tak již nestalo, bude oslabena naše schopnost kriticky myslet, případně i naše schopnost čelit výzvám. V míře, v níž omezujeme náš projev, omezujeme i naše výzvy a také naše úsilí. Lidé nesmí být překvapeni, když v budoucnu bude méně informací. Méně kousavých nebo provokativních informací dostupných online. Myslím si, že naše společnost tím bude značně ochuzena. Moderátor se musí naprosto soustředit. I v životě byste se měli soustředit. Soustředit se na to dobré. Jednoho dne zmizí i všechno špatné. Jinak by nám nebyl dán příslib věčné radosti. Thank you.
Tady vidím policistu nad mrtvým mužem se střelnou zbraní u ruky. Podle uniformy to je filipínský policista. A mám dojem, že fotka souvisí s nezákonnými popravami, o kterých se píše v médiích. Nevím, jestli je provádějí policisté nebo třeba drogoví díleři. Někteří lidé si myslí, že za vraždami stojí náš prezident. Prezident Duterte nemá rád drogy a nemá rád zločince. A stejně jako on dělá, co může, aby byly Filipíny bezpečné, dělám i já ve své práci, co můžu, abych chránil uživatele platformy. Hitler zmasakroval 3 miliony Židů. U nás máme 3 miliony narkomanů. S radostí bych je povraždil taky. Německo mělo Hitlera a Filipíny by aspoň mohly mít moje oběti. Chtěl bych, aby to všichni byli zločinci. Skoncoval bych tak s problémem sužujícím naši zemi a zachránil další generaci před zatracením. Salam alejkum. Zabíjení je samozřejmě špatné, ale musíte vidět i kladné stránky našeho vůdce, nejen ty záporné. Já se zaměřuju na dobré věci a těm špatným se vyhýbám. Mocha Girls jsou kočky. Zamiluješ se do nich na první pohled. Mám rád hlavně mochu. Na Filipínách mají obrovský vliv. Na sociálních médiích je sledují lidé z celého světa. Jsou populární a podporují našeho prezidenta. Máte rádi prezidenta Duterteho? Našemu prezidentovi věříme a ve všem ho podporujeme. Viděli jste její fotky? Její sexy fotky na internetu? Dříve, než začala být Mocha politicky aktivní, byla její facebooková stránka plná takových obrázků. V době, kdy prezident ještě bojkotoval média a odmítal s nimi komunikovat, to byla právě Mocha Usonová, již poskytl rozhovor. Ano, pane prezidente, v bojkotu médií vás stoprocentně podporujeme. Lidé spoléhají na Facebook. Facebook? Ano, pane. Během interview Mocha Usonová prezidentovi okatě nadbíhala, vyjadřovala mu svou podporu a vyzývala k bojkotu médií. V příspěvku na své facebookové stránce jsem pak napsal, že mě fascinuje, jak setkání zapálené podporovatelky s prezidentem může někdo označit za žurnalistiku.
Lidé mi psali, abych si koupil neprůstřelnou vestu. Jiní mi vyhrožovali, že mi ustřelí hlavu nebo že mě upálí zaživa. Nadávali mi, že jsem zkorumpovaný, zaujatý a nazvali mě i novinářským prostitutem. Nebezpečí Facebooku spočívá v tom, že je mnohem snazší se chytit do pasti a přidat se na něčí stranu, jelikož publikovat na něm je tak jednoduché. Stačí napsat příspěvek a kliknout. Lidé mohou být velmi emotivní a lehce se nechají unést na základě útržkovitých informací. Je to důvod, proč máme například Trumpa, Duterteho nebo Mohu Usonovo. Hrozí, že můžeme přijít o demokracii, protože jsme ochotni se jí vzdát. Při konveli platí kodex mlčení. Všechno musí být prezentováno vypulírovaně a uhlazeně. Všichni jsou báječní. Všechno jde skvěle a přesně podle plánu. O negativech se nemluví. Zaměstnanci společnosti Facebook jsou hodně mladí. Alespoň to platilo v době, kdy jsem tam pracoval. A když jste mladí, máte mnohem více času. Nemáte manželku, nemáte děti. Takže hodně lidí tam vlastně napůl žilo. Máte za úkol hacknout celý svět jakýmikoliv prostředky. Facebook je ve své podstatě technologická společnost vedená inženýry, proto přemýšlí o produktech, infrastruktuře nebo uživatelské zkušenosti. Není to mediální společnost. Nepřemýšlí o obsahu ani o jeho vytváření, správě nebo editování. Nemá to zkrátka ve svém DNA. Kdykoliv ji konfrontovali, že odpovídá za to, či ono, bránili se. My se zabýváme jen matematikou, na to máme algoritmy. Dáváme vám, co chcete a téměř nic needitujeme. Politická realita po zvolení Trumpa a po Brexitu je ovšem taková, že s touto odpovědí si už nevystačí. Přitom si myslím, že se dostáváme do bodu, kdy to veřejnost nepřijme jako skutečnost a vstoupí do toho vláda. Mám pocit, že už to pochopili. V tisku se objevily zprávy, že společnost Facebook měla údajně vyvinout software blokující zobrazování příspěvků v informačních kanálech lidí v určitých geografických oblastech. Jsou tato tvrzení pravdivá? Řešíme mnoho případů, kdy nám zahraniční vlády nahlásí obsah, který je v rozporu s jejich zákony a kdy využíváme takzvané geoblokování nebo blokování IP adres, aby obsah nebyl v příslušné zemi viditelný. Takže zůstává dostupný. Pokud je tedy například v dané zemi nezákonné kritizovat vládu, máte možnosti případné kritiky vlády zablokovat a zabránit jim v přístupu do dané země? No, ve valné většině případů, kdy jsme upozorněni na lokálně nezákonný obsah, nejde o svobodu politického projevu. Facebook na žádost tureckých úřadů odstraňuje ze své platformy úplně všechno. Přičemž ve většině případů se jedná o politické projevy nebo o obsah politického charakteru. Ukážu vám několik příkladů blokovaného nebo odstraněného obsahu. Fotografie hořící turecké vlajky, mapa Kurdistánu, karikatury nebo kreslené vtipy o Erdoganovi. Vezmete-li jakoukoliv sociální platformu, ať už YouTube, Facebook nebo Twitter, více restriktivních zemí než Turecko na světě nenajdete. V Turecku byla cenzura vždycky. Tradiční média jsou pod stále větší kontrolou vlády, proto se Turci obracejí k sociálním platformám. Ty však čelí trvalému tlaku ze strany tureckých úřadů, které chtějí obsah odstranit nebo blokovat.
S tureckými úřady začínají uzavírat dohody, jelikož žádná z platform nechce z Turecka úplně odejít. Přišli by tím o uživatele a hlavně o biznis. Odstranit. YouTube je nesmírně vizuální a je schopný překonávat hranice. Proto se kolem roku 2007 objevily první případy jeho blokování. Když vláda neví, jak s vámi jednat, jednoduše vás ve své zemi vypne. Nějakou dobu nám trvalo, než jsme přišli na to, co je tak popudilo. Nakonec se nám podařilo dohledat konkrétní videa, která se jim nelíbila. Některá byla o Atatürkovi, jiná byla údajně teroristická a porušovala turecké zákony. Pamatuju si, jak jsme se do dvou do noci dívali na všech 67 videí a poté jsme rozhodovali, která z nich ponecháme a která odstraníme. U videí, která neměla být odstraněna, protože neporušovala pravidla komunity, ale byla v rozporu s tureckými zákony, jsme se rozhodli zablokovat IP adresy tureckých uživatelů, aby se na ně nemohli dívat. Toto rozhodnutí se mi příliš nezamlouvalo, ale nezbývalo nám tehdy nic jiného. Jedná se o zákulisní dohody, o nichž se veřejnost příliš informací nedozví. Když se vlády takzvaně zákulisně obrátí na společnosti s požadavkem, aby omezili určité projevy na své platformě, časem je dotlačí k tomu, že společnosti budou taková rozhodnutí činit sami. A oni musí rozhodovat v souladu se zákonem. Rozhodují o tom, co je v mezích zákona a co ne. Co je nezákonné a co je legitimní. Domnívám se, že outsourcing v tomto případě je něco, co by mělo lidi žijící v demokratické společnosti značně znepokojovat. Povaha naší práce je taková, že nesmíte udělat jedinou chybu. Jediným omylem můžete zničit víc než jeden život. Mohli byste rozpoutat válku, vyvolat šikanu nebo někoho dohnat k sebevraždě. Názory a myšlení uživatelů platformy závisí na moderátorech obsahu. Naše práce není jednoduchá. To si myslím. Thank you.
Dneska je všechno hodně o politice. Země na sebe navzájem útočí. Já se o politiku příliš nezajímám. Každý se s věcmi vyrovnává po svém. Někdy mi trvá 8 sekund, než se rozhodnu, zda mám nějakou fotku ignorovat nebo odstranit. A pak jdu na další. Celý život je o tom, že musíme jít dál. Právě se zabývám případy, které jsou většinou ze Spojených států a jsou z doby po vítězství Donalda Trumpa. Teď je hodně vyostřená nálada vůči imigrantům, různým rasám a etnikům, jako jsou Mexičané nebo Černoši. Jsou to jen názory. A lidé si mohou říkat, co chtějí. Protože na naší platformě ctíme svobodu projevu. Když lidi tvrdí, že nenávistný projev není a nemůže být svobodným projevem, zatraceně se mýlí. První dodatek ústavy je totiž zvlášť určený věcem, který nechcete slyšet. Od píky jsem začínal už tolikrát, že si to ani nepamatuju. Od jakživa jsem rapl a do smrti budu stejnej. Facebook i jiné platformy jsou dostupné a snadno přístupné. Na sociálních sítích, jako je YouTube nebo Facebook, stačí jen trocha vynalézavosti a zručnosti, abyste dokázali něco natočit a pak to nahrát. Na celou záležitost s uprchlíky mám ten názor, že nemůžete otevřít bránu a vpustit dovnitř hordu lidí, protože hodně z nich je nemocných, hodně z nich jsou zločinci a násilníci. Kdyby moji ženu zastavila z jakýhokoliv důvodu hlídka šaría policie, vymlátil bych z nich duši. Řekl bych jim, ať táhnou zpátky za svýma kozama tam někde do té tramtárie. Tady je Sejbou. Hlásím se z Berkeley. Jsem rád, že tu vidím tolik patriotů a pravicově smýšlejících lidí. Je tu ohromný dav a nálada je skvělá. Samozřejmě je tu v početném zastoupení i policie. Zajímalo by mě, jak dlouho tu policisti budou. Nepřekvapilo by mě, kdyby se po jejich odchodu strhla bitka. Spojené státy jsou natolik politicky polarizované, že nepřichází v úvahu, že by někdo z konce modrého spektra debatoval s někým z konce červeného spektra. Nemyslím si, že by původcem byl Facebook. Každopádně situaci zhoršuje. V minulosti měl každý občan právo na vlastní názor a dnes má právo na vlastní realitu, na vlastní pravdu i na vlastní fakta. Facebook tento stav zcela záměrně podporuje tím, že vám ukazuje jen to, co chcete vidět a odfiltrovává to, co vidět nechcete. Demokracie do jisté míry vyžaduje, abychom měli sadu pravidel chování a jakousi základní pravdu, o které můžeme debatovat. Pokud tyto základní věci nemáte, pak demokracie přestává být možná. Proč jsem sem vlastně přišel? Nechápu, o čem tu mluvíte. Mám ale jednu otázku. Ne, takhle to nefunguje. Odpovězte nejdřív jemu.
Já si už nevzpomínám. Dobře, tak mu povězte, jak jste porozuměl tomu, co říkal. Vypadám jako běloch, opravdu vám připadám jako... Počkejte. Poslouchejte mě, dobře? Poslouchejte mě. Proč na mě křičíte? Stále mluvíte. A vy mi tu zase kážete. A vy stále mluvíte. Ne. Rozumíte, co vám říkám? Říkáte mi, že... Povězte mi, co vám říkám. Myslím si, že jste frustrovaný. Potřebujeme někoho dalšího, kdo... Ano? A co jsem vám říkal? Co jsem vám říkal? Přestaňte na mě řvát. Co vám tu říkám? Hey! Pro některý levičáky jsme politicky nekorektní. My jsme ti se zbraněmi, municí a výcvikem. A když nám dovolí střílet, věřte mi, že všechna ta špína rychle zmizí. Nejsem si jistá, zda bychom všechnu vinu a odpovědnost za nenávist v našem světě měli přičítat platformám sociálních médií. Nad čím by se nové technologické společnosti ovšem měly zamyslet, je to, zda budou takový typ angažovanosti podporovat. A zda nevytvořili systémy, které spíše podněcují a zesilují násilné a urážlivé projevy, než aby přispívali k většímu porozumění. Jednou z mylných představ je, že lidská povaha je zkrátka lidská povaha a že technologie je jen neutrální nástroj, který nic nezesiluje. To není pravda, protože technologie má svůj účel, má svůj konkrétní cíl. A tím cílem je zjistit, co by upoutalo pozornost nejvíce lidí, co by fungovalo u miliard lidí, co by získalo jejich pozornost a dokázalo si ji udržet. A nejde jen o to získat jejich pozornost, ale také je přimět sdílet různé věci. Ukázalo se, že velmi dobře funguje v tomto ohledu násilí. Ať už to Facebook chce nebo ne, více pozornosti se mu dostane, když na svých kanálech bude zobrazovat násilný obsah, než kdyby ho odstranil. Zesiluje to, co lidi nejvíce rozděluje, co je nejvíce pobuřuje a co je nejvíce děsí. Začnu vámi, pane Stretchi. Nejrychleji rostoucí trhy společnosti Facebook jsou v rozvíjejícím se světě. V současné době například slouží Facebook jako živné pole nenávistných projevů vůči Rohingům v Myanmaru. Tito lidé jsou velmi zranitelní a přitom jsou vystavováni násilí a pronásledování. A vláda v jejich zemi s tím nic nedělá. Co tedy děláte vy, abyste zaručili, že nebudete zneužíváni k podkopávání demokracie, zejména když nejde o ztrátu voličů, nýbrž o ztrátu lidských životů? Velice vám děkuji za tuto otázku, pane senátore. Naší povinností je zajistit, aby nedocházelo ke zneužívání... Mluvíme tady o životech. Pane senátore, já vám neodporuji. My opravdu věříme, že naší úlohou je podporovat zviditelnění, ale zároveň nechceme být jakýmkoliv způsobem využíváni jako nástroj k šíření nenávisti nebo glorifikaci násilí. Tady někdo píše, vyhlaďte je, pozabíjejte je. Zabít Kala není nic špatného. Kala má podobný význam jako negr v Americe. Tenhle účet na Facebooku má asi 400 000 sledujících.
Facebook pomáhá šířit nenávist vůči Rohingům. Podle Organizace spojených národů jsou Rohingové nejvíce pronásledovanou menšinou na světě. V Myanmaru je internet hlavně Facebook. Většina lidí ani neví, co je e-mail. Na Facebooku se šíří nepravdivé informace. Když zveřejníte příspěvek namířený proti Rohingům, budete populární. Lidé vám budou dávat lajky, přidávat komentáře a budou váš příspěvek sdílet. Během jedné hodiny bude mít tisíce sdílení a lidé budou považovat informace za pravdivé. Většina obyvatel Myanmaru Rohingy nenávidí. A nálada je den ode dne horší. V Bangladéši dnes žije v uprchlických táborech přes milion Rohingů. Vytrhli mi mé dvouleté dítě a hodili ho do ohně. Mého pětiletého syna hodili do řeky. Lámali nám kosti a pak nás pálili. Do hlavy mě byli bambusovou tyčí a uřízli mi ucho. Pak mě znásilnili. Jeden mě držel a druhý mě znásilňoval. Když se moje dcera rozplakala, třikrát jí sekli mačetou. Facebook musí všechnu tu nenávist zastavit. Genocida Rohingů v Barmě je jen jednou z mnoha sociálních externalit, které jsou produktem několika platform vytvářených přímo zde v Kalifornii hrstkou lidí podobných mě. Jsou to mladí bílí inženýři, jejichž rozhodnutí, ať důkladně či méně důkladně promyšlená, ovlivní způsob myšlení 2 miliard lidí. Lidé v Barmě nenesou odpovědnost. Falešné zprávy, které vyvolaly genocidu, nepocházejí z kanálu uprostřed jejich ulice. Na vině je prostředí, kde žijí a kde tráví každý den. Facebook je tím kanálem, který chrlí falešné zprávy a živí genocidu. Nemají komu ho nahlásit, aby to přestalo. Měli bychom si dávat velký pozor na to, co jsme sami vytvořili. Práce vám poškozuje mozek, protože vás nutí si myslet, že násilí je normální. Nutí vás si myslet, že zabíjení a bombardování je normální. Vidíte, jak někoho zasáhla bomba, všude se válejí jeho končetiny a jeho hlava a noha někam odlétly.
Taková videa mohu přeskočit, ale když se na to při hodnocení kvality přijde, bude to označeno za chybu. Za měsíc mohu udělat jen 3 chyby. Spousty fotek, které jsem viděl, si ani nevybavuju. Ale některá videa se vám vrejou do paměti. Připadalo mi, že to je jen legrace. Nevěděl jsem, jestli je to skutečné. Pokoušel se zabít, chtěl se oběsit na provaze. Vysílal živě, nebylo to nahrané a sledovalo to hodně lidí, možná 1000. Byly tam komentáře jako nedělej to, nesmíš se zabít, nesmíš spáchat sebevraždu. Jiní vtipkovali, jen do toho, udělej to. Dokud skutečně sebevraždu nespáchá, nemáme dovoleno jeho živý stream vypnout. Kdybychom to udělali, měli bychom problém. Porušili bychom tím pravidla v oblasti kvality. Když se stoupnul na židli a kolem krku uvázal smyčku, začal jsem se bát, že se doopravdy zabije. A pak to udělal. Odkopl židli. Ještě chvíli bojoval o život, ale pro vás mu zlomil vás. Nesmíte se těmi videi nechat ovlivnit. Každý to ale vnímáme jinak. Některé lidi ovlivňuje to, co vidí. Byli jsme si blízcí. Dělalo mi starosti, že nepřišel do práce. Můj kolega z týmu se oběsil. Našli jsme ho v domě už oběšeného. Specializoval se na živá videa zachycující sebepoškozování. Je to škodlivý vliv moderování obsahu. Společnost to utajila. Vše běží dál. Během svého působení jsem měla jeden případ sebevraždy.
Mou prací bylo dohlížet na duševní zdraví pracovníků a diagnostikovat případné obtíže. Ten muž, který spáchal sebevraždu, ve společnosti pracoval od počátku. Když jsem s ním mluvila, viděla jsem v jeho očích smutek. Ptala jsem se ho, jestli mu nemohu nějak pomoci, ale nikdy si doopravdy nepřiznal, že by měl nějaký problém. Oběsil se ve svém domě u svého počítače. Kolem krku měl omotaný provaz a před sebou měl svůj notebook. Byla jsem naštvaná, že jsem mu nemohla pomoci. Třikrát svého nadřízeného provozního manažera žádal, aby ho přeřadil jinam. Když žádal o přeřazení tolikrát, mělo s tím vedení něco udělat. Možná to bylo volání o pomoc. Když prožíváte důležité okamžiky ve svém životě, musíte jim obětovat část sebe. I já se obětovala. Všichni neustále přinášíme oběti. Je to součást našeho života. Mou prací je odstraňovat hříšné fotky a videa. Jsem ochránkyně. Je třeba vás chránit před hříchem číhajícím na sociálních médiích. Jsem jiná než dřív. Je to jako virus, který pomalu proniká do mého mozku. Z toho, jak reaguje moje tělo, cítím, že jako moderátorka Facebooku můžu pracovat ještě nějaký čas a pak toho nechám. Musím toho nechat, protože se mnou děje něco špatného. Jednou jsem si položila otázku, proč to vlastně dělám. Jen kvůli lidem, aby si mysleli, že je bezpečné být online, i když ve skutečnosti nejsou v bezpečí ani ve své každodenní práci? Necháváme se zotročit. Měli bychom se probudit a nenechat si to líbit, protože to není v pořádku.
Měli bychom se probudit do reality. Chce to odvahu, abychom si vybrali naději před strachem. Abychom řekli, že můžeme něco vybudovat a to něco udělat lepším než kdy předtím. Musíte být optimisté, abyste si mohli myslet, že dokážete změnit svět. My to děláme. Jedním spojením po druhém. Jednou inovací po druhé. Den za dnem. Proto si myslím, že práce, kterou společně děláme, je dnes mnohem důležitější, než byla kdy předtím. Ignorovat. Ignorovat. Odstranit. Odstranit. Ignorovat. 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 Všechny rozhovory proběhly v kancelářských prostorách v obchodní čtvrti Manily. Některé osoby vystupují anonymně kvůli mlčenlivosti, jiné od té doby ze své pozice odešly, případně s námi komunikovali prostřednictvím e-mailu. Společnosti Facebook, Twitter ani YouTube na naše žádosti o rozhovor nereagovaly. Chtěli bychom vyjádřit hluboký vděk moderátorům za jejich odvahu promluvit a podělit se o svůj příběh. Zaslouží si velké poděkování.